Tak dobrý den, já jsem Milan Reichl. My jako každý rok, poslední víkend květnu, organizujeme akci, která se jmenuje Jantarová cesta. Je to dvoudenní akce, je to setkání elektromobilistů. Tento ročník už je šestý historicky. Tradičně startujeme na Centru bezpečné jízdy Libros v Ostravě. A tentokrát pojedeme z Ostravy po odstartování. Pojedeme na exkurzi na Dlouhé stráně, je to přečerpávací vodní elektrárna. Tam máme ubytování, tam je program, jízda na koloběžkách a spousty zabavy. Vedle mě stojí kolega Dalimil Frič, který je předseda představenstva této společnosti, která nám umožňuje tyhle ty závody dělat. A připravili pro nás tady nové místo, takže on by k tomu třeba mohl něco doplnit. Děkuji za to, dobrý den, ahoj, já chci říct, že mám radost a chci pogratulovat Milanovi Reichlovi, protože obdivuju to, co on tvoří. A hosté dnešní Jantarové cesty jsou ze Slovenska, ze všech končin a jsem rád, že právě Jantarová cesta startuje dneska z tohoto místa, což je úplně nová plocha, která bude sloužit pro nové technologie, předváděcí testování a jakýchkoliv elektromobilů, elektrických dopravních prostředků, ale samozřejmě ta plocha byla postavena pro autoškoly, pro cvičné jízdy, pro závěrečné zkoušky, ale dneska tuhle plochu slavnostně otevírají elektromobily a Jantarové cesty roku 2022. Tak přejeme všem šťastnou cestu. Těšíme se na další ročníky a za chvíli odjíždíme na náměstí do Opavy, kde se budeme fotit před radnicí, protože i opavská radnice našla nějaký malý příspěvek na to, aby my jsme se mohli sejít a podporovat čistou mobilitu v naší zemi. Udělali speciální exkurzi na Dlouhé stráně. Pár těch, co to vydrželi, tak jsme vyjeli až nahoru se speciálním povolením. Za mnou je vidět horní nádrž přehrady přečerpávací Dlouhé stráně a jestliže uvidíte, tak vzadu je praděd. Akce se nám docela vyvedlo. Včera, když jsme tady byli, tak nám tady sněžilo, ale ti odvážlivci na koloběžkách se jeli dolů. No a dneska my jsme si udělali ještě takový výlet, že jsme pár aut vyvezli až nahoru, aby jsme se mohli podívat na to okolí, jak to tady krásně vypadá. Celá ta akce si myslím, že relativně proběhla dobře. Bylo nás 32 elektromobilů a 56 lidí. Nevím, jak lidi, jestli byli spokojení, ale někteří to chválili, že se výlet vyvedl. Takže doufám, že příští rok bude akce podobného typu na jiném místě a že opět ukážeme krásy naší republiky. Těším se. Hezký den.